Šivrejka a dneska tady do Šivrejko z Minecraftu. Dneska tady máme zase další díl z téhletý krásný mapy, kde teda přežíváme jenom díky jednomu tady krásnému bloku, takže to vždycky dneska jsme zase u dalšího dílu z One Block série. Jak si můžete všimnout, už tady konečně mi vyrostl krásně stromeček a hlavně, nevím co se psal minule pod to videjko, protože jsem se rozhodl, že natočím rovnou další videjko, protože mi prostě nějaké zkachytlo, hned jsem chtěl pokračovat. Nevím co je za tenhle ten blok. Prostě. Reálně prostě nevím, mně přijde jako kdyby se prostě v tom bloku změnil biom a prostě je tam prostě ledový biom, chápeme se, sice jako není na tom, nedělá se na tom sníh, ale prostě jako kdyby tady v tomhle tom byl jakoby ten blok byl pokrytý trošičkou vrstvou sněhu. Sníh tam reálně není, ale prostě vypadá to jako kdyby se to změnil biom a bylo by to prostě v tom biomu. Takže jelikož prostě vždycky to zničíte a získáte dvě, tak mi to prostě tak reálně přijde, že to takhle asi je dělaný a hold, co se dá jako dělat, takže jsem zvědavej, co jste, Jo lidi, je to evidentně tak. Díky této věci se mi to potvrdilo. Tohleto je fakt reálně, ty bloky, co tam byly, tak mě to připravoval na to, že evidentně tady teď dostaneme sníh. Dostali jsme lidi konečně sníh, takže máme sníh. Já bych si reálně asi měl udělat asi nějakou jednoduchou, úplně nejjednodušší tu lopatu, protože jak to tak vypadá, tak bych díky tomu mohl právě si vykopat právě ten sníh, že jo. Takže OK, máme sníh. Další sníh. Máme sníh sněhový koule, to je prostě super, že budeme mít jako tolik sněhových koulí. Říká se, ber to všechno. Nice, kolik toho z těch sněhových koulí máme, tyjo. 16 a 16. Takže 3 v uvozovkách staky sněhu. To je fakt parádička. Slyšel jsem vajco? Dej mi vajco. Vajce je tamhle, počkej, dej mi to vajco, to chci. Tadá, děkuji ti. Nicméně lidi, pokud se ptáte, co budeme dělat dneska, tak dneska v tom díle já bych se chtěl konečně dostat, chtěl bych si konečně postavit nějaký ten baráček, jo, chápeme se, chtěl bych si konečně postavit nějaký ten baráček, který bych chtěl situovat někam tady do tohohle směru, vidím to na to, že by ten baráček byl jenom nějak jako prostě menšího vzrůstu, jo, chápeme se, nebude to nic extra velkýho, protože co si budem, myslím si, že do této série se to nějak jako extra jako nepatří, že bych tady dělal nějaký obří baráky, bylo by to taky celkem jako docela jako k ničemu si myslím. Máme andezit, ty kráso, ok, no já si udělám sekerku ještě zároveň, ať můžeme tady samozřejmě i něčím sekat, že jo, aby se neřeklo, abych mohl hezky odsekat tady toto dřevo, no. Takže si dneska uděláme nějaký ten baráček, doufám, že dneska získáme i nějakou kupu nových bloků, který prostě dostaneme tady odsud zase, že jo, protože zase mi to tady můžeme teda. Jo, zase z toho dostáváme dirt, no to je parádička, to je zase právě jak to bylo právě z těch ledových, z toho sněhu, že jo. A zase další sníh, dělá si legraci. A tak je aspoň super, že se mi konečně ten sníh jakoby začíná tady spavnovat, že jo. To je zase na jednu stranu celkem dobrá věc, bych řekl. Takže jo, lidi, dneska budeme pokračovat zase takhle dál, zase máme ty bloky, tyhle se asi bude zase sníh. Doufám, že se vám bude dnešní video líbit, pokud ho hoďte like a jo. Doufám, že se vám bude i líbit moje krásná stavba v Minecraftu, protože reálně vám řeknu, já prostě stavět neumím, takže to bude hodně zajímavý. OK, získali jsme zároveň koukám i gold, takže gold si rovnou necháme asi vypéct. Nabereme úplně totálně všechno, co tady teda mám, to je polišovaný, jo, to je polišovaný diorit, ty kráso. A to je clay, white concrete powder, aha, tak to vůbec ani reálně nevím, co značí. No, já si nějaký ty věci teda dám, samozřejmě, počkej, já mám dokonce led, on mi z toho možná asi reálně vypadl, led, to je hodně hustý. Nějaký ty věci jsem samozřejmě naházím do čestky, protože nechci, aby se mi stala ta věc, co se mi stala minule. Vy víte, jakou myslím, že ano. Dobrý, takže hodím tady gold toho rečka do toho, no a samozřejmě si můžeme teď tady teda dodělat ještě tu naší farmu, aby jsme ji teda konečně měli teda hotovou, protože teď mi tady teda se vyplklo docela dost právě těch dirtových, no tak ještě nic dirtových bloků, ještě furt to nemáme, potřebujeme ještě 4 bloky, ale to si myslím, že dáme během chviličky, takže to bude úplně v pohodě si myslím. Potřebujeme hodně dřeva, takže doufám, že já mám psa! Počkej, ty mi kost. Ne, nezabíjej ty ovce, tak seš dement. Yes. Best friends forever. Teď je největší problém to. Počkej, on mi zabil ale ovci jedinou. To je dement, on mi zabil jedinou ovci. A já jsem si chtěl udělat podělanou postel, teďko já si ji udělat nemůžu.
Tyjo, to nám ten díl fakt jako krásně začíná, co si budem? To je fakt úžasný. Hm? Jo, jo, to je paráda, to je paráda. My nemáme žádnou vlnu, my máme jednu podělanou vlnu, takže my teďko fakt musíme doufat v to, že nám tady za chviličku teda naroste, nebo vyplkne se nějaká další ovce. Protože jinak to momentálně nevidím. Ale jako zase na druhou stranu jsem rád, že máme jako psa. Jo, přece jenom já jsem ani nečekal, že tady nějakýho psa mít budem. O, počkej, to je terakota, ne? Co to je konkrétně? Light Grey Glaze terakota. Jasně, tak to je potom nějaký to designování a podobně. Nebo aspoň nějak, já nějak k ničemu jinému nevím, jako k čemu by ta terakota byla, co si budem. Jo, a taky jsem chtěl udělat ještě jednu věc, a to konkrétně, že bychom si teda udělali torčky. Jakož máme koulu docela dost, tak si uděláme 4 torčky a ty torčky si dáme nad tu farmu. Jo, víte co, prostě dáme si tam jeden blok určitý, takhle nad tu vodu bych to viděl reálně. A mě to nesmím položit do té vody, protože jak to položím do té vody, tak jsme v řiti. Dáme to sem, sem a hodíme ten andezit takhle krásně teda nad to, tak. A tohoto můžeš vykopat. To už nepotřebuješ. Tak, hodíme to. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, a máme krásně osvětlenou farbu a je to vyřešený prostě, jo. Nebude se mi tam vzpomínat prostě vůbec nic. Tak, dejme se. Jelikož teďko teda fakt jako mám konkrétně, už reálně, mám hodně velký nedostatek jídla, tak by to bylo fakt super, kdyby se mi za chviličku vyrostlo nějaký to jídlo. Furt se, jako se mi to nějak jako nechce moc jako tady. Máme lišku! Ona mi sebrala ten blok. A počkej, teď je největší problém to. Já nevím, jak si ji mám ochočit. A ještě k tomu bílá liška. Oho, jak si mám ochočit lišku? Já si to jdu rychle najít, protože já reálně nevím, jak si mám ochočit lišku. OK, tak jsem se teda alespoň naučil teda jednu novou věc. A to konkrétně nedávejte slepice liškám. To je fakt super. A ještě k tomu mi sebrala to jídlo z toho. No to je parchant. Ale dobrý, tak nebudu to asi řešit. Dobře, naučil jsem se jednu věc. Vy si reálně nemůžete ochočit lišku. Nemůžete. Nemůžete si ji ochočit. Ochočit si můžete jenom v tom... Jak to sežrala? To je top. Ochočit si můžete jenom v tom případě, když budete mít dvě lišky. Ty dvě lišky spáříte a z toho se vám udělá jedna liška, která vám bude konkrétně úplně totálně věrná a prostě bude za váma chodit. Což je super. Jenže problémeček je to, že za prvý nemáme dvě lišky a za druhý ty lišky můžete jenom mezi sebou pářit, pokud máte belízky. Jo? Který se nově taky spavnujou, nebo prostě bychom museli tady jaký získat pomocí tohohle spavnování. Takže to bude trošičku větší problém, co si budem, no. Ale já myslím, že to reálně dáme a za chvilku se nám třeba tady jednou i spavne nějaká další liška, jo? Ale... Co je sakra? Jo, to je led, to je packed ice. No, že z toho nedostanu nic, protože my nemáme furt neustále... My nemáme tu... jak se to jmenuje ta věcička? No víte, co máme na mysli, takovou tu věc, prostě že ten enchant na ten pickaxe, no. Nevím, jak se to jmenuje ten enchant, omlouvám se za to, prostě. Takový ty drobný výpadky paměti prostě u té demence jsou prostě normální, že jo. Takže, asi tak. Další. Iron, to se určitě bude hodit, můžeme si ho aspoň krásně zase vypálit, děkuji ti. No já bych se měl asi pomaličku... O, ty vypadni. Dobrý, já hrozně dobře zajímavý zvuky, ta liška, hej, to je suprová. A mě je dobrý, že jí máme v podstatě chycenou, že nám nikam neuteče. Jenom chtěl jsem říct, že bychom teda konečně měli začít asi nějak teda tady připravovat nějakou tu, nějaký ten barák. Protože furt jsem se do toho teda nepustil, takže asi se do toho vrhnem. Z jakých bloků to ale budeme dělat, protože já moc bloků jako co se týče toho moc jako nemám. Já bych to asi udělal ze všeho možného druhu dřeva, protože máme hrozně moc dřeva. A jako jediný, z čeho mi to jako napadá, tak bych to asi jako reálně dělal ze dřeva prostě nějak jako. Budeme prostě muset udělat nějaký miniaturní baráček, že jak tam stojíme na sebe.
to je to povka, já jsem to chtěl vyfotit, no nevadí. Neva. Ok, takže začneme teda nějak, uděláme si prostě reálně prostě malinkatý baráček, nic víc v tom jako reálně jako nehledejte, prostě dělám ho jen kvůli tomu, aby jsme prostě si mohli někam schovat, kdyby tady náhodou prostě se najednou spavnuli monstra a bylo by to totálně v řiti, že jo. Takže, ty kráso. Fuh, lidi, já jsem malem chcípnu zase znova. Vidíte to prostě? Pro mě ten skyblock prostě reálně není. Hej, říkejte si, co chcete, prostě pro mě ten skyblock reálně není. Jo, je to úplně totálně vidět. Já bych takhle zase chcípnu za chviličku. Ta liška dělá fakt jako luxusní zvuky. Hej, ta liška mě začíná jako bavit hodně. Ta se mi hodně líbí, ty kráso. Jsem hrozně rád, že se mi tady spavnula. Dobrý, hele, teď to teda nějak obestavíme, aby jsem si tady teda mohl něco aspoň postavit. Ještě bych to uviděl na jeden blok minimálně. Uděláme si i baráček jako se schodama nahoru, to bych asi taky chtěl udělat. Šup. OK, to by asi myslím, že takhle stačilo momentálně na ten začátek. Udělej si to trošičku větší. Potřebujeme teda plenky udělat, koukám, že plenků mám strašně málo, problém je, že teda tohle je z těch dark oaků, ty kraso. Kde mám sakra ty dark oaky sebrat, tak k čemu ty dark oaky mám jako používat, to fakt jako reálně nevím, no ale nějak to ještě zjistíme, no. Ale takhle, tady bychom si mohli udělat hezký okýnko, tady si uděláme taky okýnko a tady bude taky další okýnko, takový větší okýnko, aby jsme mohli vidět, co je vůbec jako za den, že jo. Dobrý, takhle to necháme, možná ještě tady bych mohl udělat okno a uděláme ještě i tady okno, bude to fakt malinkatý baráček, jo. Nic v tom nehledejte lidi, bude to fakt jako miniaturní. Takhle, tady samozřejmě musíme položit ještě tady tyhle ty oak logy. Hodíme sem a jeden poslední sem. Sem. Ok, už mi došlo momentálně teda ouky, ale jo, necháme to zatím momentálně teda takhle. Mohli by se zase pomaličku, ale jistě zase začít tady kopat. Nějaký jídlo by se mi celkem hodilo, co takhle kdybychom si udělali teda tu... jak tam zase dělá ty zvuky? Co kdybychom si udělali tu misku a mohli bychom si to teda naplnit tou polívkou. Jo, to bychom reálně asi mohli, co? Jak jste mi právě říkali, že si to mám takhle dělat, že prostě je to easy a nejlepší jídlo na začátek prostě. Což jako v podstatě máte úplně totální pravdu. Ještě kolik jich tam je? To je až šílený, kolik těch monster tam je. A aspoň to začne teďko momentálně chcípat. A až to pochcípá, tak tam naskočíme, naběhneme tam a všechno to tam povraždíme a... pomalu začínají teda padat dolů, co není moc dobrý. Povraždíme to a sebereme všechny věci a těch creeperů je tam neskutečný množství, což mi teda jako dost děsí teda. Ty creepři mě fakt děsej. To se mi fakt jako nelíbí. Si vemte, že by to tam začalo všechno to bouchat. To by fakt ráně nebylo dobrý. Ne, nezapomeňte. Dobrý, creeper je dole. Creeper je další dole. Podělaná... Vyčka! Ne! Pejsku, ne! Pojď sem. Chcípni, Vyčko. Chcípni. Ona půjde za mnou, co? Ona půjde za mnou. Jo. Počkej, já bych si možná mohl sebrat tohleto. Ne, chudák pejsek! Teď si mi chcípne pes kvůli tý podělaný Vyčce, tak... To mě fakt jako tady asi vomejou. Ne! Lidi, půl hlápka. Pes ještě není mrtvej, dobrý. On za chvilku je mrtvej, boha! To si děláš za mě legraci, ne? Dělej, píluj se. Dobrý, už to přestala. Furt to háže zmetek, dělej a pojď. To je zmetek, ona mě chce zabít. Hod něco, dělej. Teď můžeš. Ona se healuje. No, to je zmetek, prostě ona ví, že já tam nemůžu a prostě bude to furt neustále házet tím směrem. Máš to házet teďko ke mně, aby si nezabíjela psa? Dobrý. Dobrý, teď ho zabíjet psa nebude. Takže počkej. Já se vyhýluju, totálně se vyhýluju lidi. Zajdeme sem, aby jim to házela tím směrem. Vyhýluju se. Naběhnem tam na ní, rozkopeme ten plot a zničíme ji. Jo, zničíme ji totálně, že vůbec nebude vědět, co se sakra děje. Ještě se vyhýluj se, dělej.
Dělej, healuj se, potřebuju mít všechny HPčka. Tak jde, maní. Kašlu na to. Počkej, znič to. Dobrý. Ne! Ne! To si děláš legraci. Ještě jak to tam napsal, že prej... Wolf didn't want to live in the same world as Vendali. To si děláš srandu. Tak to mě štve, jak svin. Proč ten pes za mnou běžel a jak se dostal sakra ven? Jak se dostal ven? Já to nechápu, proč? Jak se dostal ven? Lidi, prosím, F-ko do chatu. Nebo do chatu. F-ko do... No, boukněte si tam. Teď už je mi to úplně jedno. F-ko do komentářů. Pro našeho pejska. Chudák umřel nešťastnou smrtí. Že prostě běžel mi na pomoc, ale jak jsem šel dozadu, tak prostě spadnul. Já jsem ho vlastně zabil. Já ho zabil, lidi. Tepe na prd. To si fakt děláte fakt ze mě legraci. Ne. To... Bože. Já doufám v to, že... V nějakém ještě dalším díle jsem tady spavnil nějaký další pes, kterýho bychom si teda ochočili nějak zase znova. Jestli ne, tak jsme v řití totálně. A nevím, co budu dělat. Hele, mám tady dokonce redstone, tak paráda, aspoň budu mít redstone. Nevím, k čemu mi tady bude redstone, ale tak aspoň máme redstone. Ach, bože, můj lidi, tohoto mě fakt jako štve. On mě fakt štve jak hovado. Chudák pejsek, no. Ok, no, tak nebudem to už řešit. Věci jsem si tam dal zpátky. A vidím tu teda mutáčko na to, že neustále tady budu asi muset teďko všechno mutá ničit. Oh, zajda! Je hustý, že mi tam automaticky lezou do tady tohohle. Jo, aha, dneška ho zabila. Super vědět. Super vědět, že by ta liška všechno tady zabíjí. A tak co se dá dělat. Ach, bože. Dobrý, musel se radši zavřít, kdyby náhodou. Dobrý. Hele, jinak, základní baráček teda plus minus teda jako něco máme. Abych se přiznal, tak jako momentálně tam jako nemůžeme dělat extra nějak nic moc. Maximálně to můžeme udělat to, že bychom tam teda jako přehodili věci. Přemístili, že jo? Což já zatím teda dělat nebudu, protože já se to teda spíš musím nějak jako vystavit, hlavně si musím vycraftit konečně tu... musím si vycraftit... ovci. Vycraftit. Vycraftit si různý další věci a hlavně si musím počkat, než se mi tady spavne ovce, to jsem chtěl říct, ne, že se mi tady vycraftí ovce. Bože můj, už to dneska úplně to tady se tady mutá. Díky tomu, jak tady všechno umřelo, ty krása, to úplně je strašný, jako. Dneska je to fakt na prd. Liška mi zabije všechno a pak mi ještě umře pes. To je přesně to, co si prostě všichni přejou, že jo? No. Jak jinak. Normálka. O! Čau, kámo! Spavnul se mi tady medvěd? Oh, yes! To se mi líbí. Toho si tu nechám. Teda pokud by samozřejmě nikam nezdrhne, že jo. Musíme ho nějak ale dostat tam. No hlavně to taky naprd, že nemám jako žádnou rybu, že jo. Vím, že jste mi tady dokonce i psali. Tady mám dokonce led, který bychom možná mohli použít právě na tu vodu. Uděláme si nekonečný zdroj vody? To bychom mohli. Jdeme na to ještě, lidi. To si ještě dneska uděláme. Uděláme si tady nekonečný zdroj vody. A mohli bychom tam začít chytat ryby a mohli bychom si ho nalákat někam a mohli bychom mít ochočenýho medvěda. Oj. To by mohla být velká sranda, ty kráso. To by mohlo být hodně dobré. Takhle a... Pojď sem. Uděláme si nekonečný zdroj, takže dej mi tady dva icy. Sem. OK.
Sem. Paráda. Předpokládám, že asi ten kyblík nemám. No, jasný, kyblík nemám. Ale mám iron, takže se vycraftíme kyblík. Raz, dva, tři. Tak. Iron dáme do háje. Proč jsem vlastně dělal kyblík? Jenom na předávání té vody, takže zatím teda jako kyblík nepotřebujem. Taky nechápu, ačko lidi, no, jsem dement. Ale uděláme si teda ze stringů a ze styků si uděláme právě ten prut. Takže takhle. Ta liška, jak to dělá furt ty zvuky. Ochočíme si médiu. Nebo ochočíme, jako to přímo nemyslím, že ochočíme, ale nějak to s tím méně uzvládem. Jsem rádně zvědavý, jak já poznám, že že ta ryba se chytila. V tomhletom jezírku to teda moc jako dobře poznat nejde. To fakt jako nejde. To jako rádně jsem fakt zvědavý, jak to takhle dáčko vyřešíme. Když ten medvěd mi leze tam, doufám, že nespadne. Jestli mi ten medvěd spadne a umře, tak já už asi taky rádně spáchám taky sebevraždu, protože tohle už není rádně možný. Tohle to fakt už reálně ne. Hele, rozbíláš jí strom. To je fakt paráda. Myslím si, že v tomhle tom asi reálně tu rybu asi jako nechytím. To asi budu muset potom nějak prodloužit nebo zvětšit, no. Chápeme se. Dobrý lidi, já myslím, že tady bychom to asi mohli ukončit. Abych se přiznal, začíná mě tenhle ten ostrov jako docela dost bavit. Vypadá to tady fakt jako suprově zatím. Máme tady jenom nějakou malou farmičku na zvířátka, máme tady dokonce teďko ledovýho medvěda, základy na barák. Tady máme konečně farmu nějakou z minula a hlavně už tady máme i nekonečný zdroj vody, což je paráda. Dobrý, tak se uvidíme někdy příště a zatím se mějte, tak zatím, čus.